tady je Lea. A tady je Tom. A jak slyšíte z ozviny, jsme teďka v dlouhý chodbě. A zkuste hádat, kde. Zkuste. Jedna, dva, tři. V Babylonu v Liberci, yes. V obrovském hotelu a chtěli jsme natočit tak. První feeling, už jsme, teď jsme u pokoje, teď. 4-3-2, dámy a pánové. 4-3-2, to jsme my. Chtěli jsme natočit úplně první pocity z toho, jak to vypadá v našem pokoji. Ano. A máme nějaký krajový, ten podle mě bude větší. Jakože to... jako, vůbec netušíme, jak vypadá náš pokojíček. Asi čekám toho dobře. A jdem na to. Jsi ready? Já jsem. Dobrý večer. To vypadá moc hezky. Hnedka tady pochová z místa, pití zdarma, tak to bere. Ukáž. No jo, děkujem. No a takový krásný pokojí, hele. Máme vlastní balkonek. Co? Hele, to je na klíč, ale. Počkej. Není, dobrý. Počkej, to bych chceš říct, že my máme vlastní balkon. No jasně, jdeme, pojď. Tak jakože, tohle to jsou nejlepší prázdniny ever. To si děláš ze mě snad jakože srandu. Wow, podívejte tamhle dozadu, to je nádhera. My řešíme, kam půjdeme. No, tak my můžeme jít do Equalandie, Equaparku, Aquaparku, Luna Parku a do nějaký zoo. A to myslím, že je všecko. A to je 5 věcí na 2 dny. Což je hodně věcí. Což je hodně věcí na málo času. Ale ještě, Tome, jsem se teďka dozvěděla, že tady už brzy bude nové zábavní středisko, které se bude jmenovat Fun Park. A tam můžeme taky? Tam, no jakože teď to tady ještě není. Jaj, to je škoda. Ale bude to tu a bude tam spousta zábavných atrakcí pro děti. Takže příště, až sem pojedeme, tak chci stejný krásný pokoj a chci ještě víc zábavy a víš na co? Na co? Na deal. Na díl. Musíme tady sem jet potom na díl, jo? No tak to musíme střihnout i libereckou zoo, půjdeme na Ještět nahoru. To budou čubrnět, to bude na výletě slovo, to bude special edition. Ale dnešní na výletě slovo, o tom jo, už jsme se ale dneska už nebude žádný okecávání. Oh, jo, a jdem se rovnou bavit, takže letíme. Jdeme do... Luna Parku! Pojď se mnou, pojď! Jedem! Vítám vás v našem... prostředku na cestování, tak cesta časem úplně, letíme. Byli jsme ve čtvrtém patře a za tu dobu, co kecám, tak už jsme v nule. Ne, minus jedna. Skipy. To jsme jako skipli 5 pater takhle jako rychle, jo? Jo. Počkej, co nás venku čeká? Tam budou jednorožci. No. Oh, skoro. Jdem se podívat sem. Tam? Tady. Podívej, jak je to tady hezký. Je, tady si můžeme udělat doma nějaký piknik, protože podívej, tady jsou i želvičky, hele. Ahoj. Želvička číslo 1, želvička číslo 2, želvička číslo 3, želvička číslo 4. A tady je pav. Tak já jdu zdrhat. Lev. A moje otázka je, kolik jich bylo? Myslíš si, že to diváci uhodnou? No, neuhádnou. Musíš to pustit zpátky a říct, kolik jich bylo. Tome, tak jsme to úspěšně... Dokončili jsem? Ano, přesně tak, protože tam my právě teďka jdeme. Našli jsme vstup, hnedka po levé straně, můžete vidět úžasný kary. Po pravé straně můžete vidět trikolokáry. Trojkáry. Dobrý den, hej, Tome, to chci zkusit. Wow. A tamhle můžete vidět divokýho bejka. Na kterýho určitě nepůjdu. Ale půjdeš, já ti donutím. Na kterýho určitě nepůjdu. Ale půjdeš. Ale paní si mě prý vychutná, říkala. Čau, už jste to. Tak jo, tak já nevěřím.
Hele, zjistil jsem, že to nemusíš vůbec měřit na čas. Že paní postupně přidává obtížnost. A říkala, že poslední, kterou jsem měl, je 7 a má i dohromady 8. No. Takže jsem vydržel obtížnost 7/8. Oh no! A teďka je řada na tobě. Takže se připrav a jdeš na to. Jak se na tebe kouká? Ty jeden. Než ho prýzlej. Tak jedem. Jdem na to. Je problém. Tak pojď. Oh no, tam já se hrozně bojím. Musíš se držet za ten... A už je dole, A já to vidím. No ta spadla úplně dolů. Nazar. Jaký to bylo? Hele, frajerko. Stávej, jdeš ještě jednou. Jelej. Drž se, ale. Lejárec. Kolik tam měla teďka? No vidíš, vydržela jsi na 7. Yes! Tak to pecka, takže jsme nerozhodně. Jo. Tak to byla pecka, jdeme dál. You and me stuck on the ocean now. Nothing but waves in this feeling in. I wanna dry up but you just keep on going, don't you? I don't even know how we got here. All my reasoning have disappeared. I wanna bury the hatchet and find the way back to our home. Our home, our home. We don't have to. Let's go! Našli jsme trampošku a to je hotovo. Tady. To je hotový. No, bacha. No, we lost our purpose, chasing all that surplus. You were all that I need. I feel that we can break free. We can still go back there to a place with no cares. We can turn this ship around. We can turn this ship around. All the way back home. Chasing all that we do not have. Chasing all that we don't have. Chasing all that. Právě se nacházíme v takovéhle obrovský uvítací hale, jak si můžete všimnout. A tady jsou kasy takové dvě obrovské. A když se podíváte tady doprava, tak tady je nějaký magic box. Hele, já právě... Tome, co to máš? Já se chci jestli chci mořský tvory, anebo jestli chci tady to, horská dráha v zábavním parku. Ty určitě chceš horskou dráhu. Jo. To mě je úplně jasný. Mořský tvorové jsou 8 minut a horská dráha je 4 minuty. No tak co chceš? Já nevím. A je tady spousta strašidelných zámků. Tak anebo je tady dát... země sladkostivá ze zvek návštěvy ledových hradů a čokoládových domů. Takže ochutnáš ti tam čokoládu? Asi jo. Můžeš si vzít oboje, jestli chceš. Máme stupenky 2, tak můžeš jít. No, já jsem tady zrovna, já jsem tady totiž zrovna ukazoval. Tak já dám tady tu mají horskou ten, dráhu. Co to vlastně je? Takový 9D kino. Jo. Tak já jdu na horskou dráhu. Horskou dráhu. Hello. Hello, teď jsme byli na horský dráze, jak jsem vám ukazoval, že vás. Nebo vodní dráhu. Ahoj. Můžu se s tebou vyfotit? Jasně. Můžeš můžem? Pokračovat. No tak, aby jsme pokračovali. Tak koupili, co jsem říkal předtím, já už si tady byl. Říkal jsem, že jsme byli na horský dráze. Byli jsme na horský dráze, ale já to nakonec vzala, abych tam šel i já. Když jsem byl z té horské dráhy, byl jsem úplně spocený, úplně, protože znáte mě a horské dráhy. No hele, dělali jsme si teďka zmrzku, ale takovouhle speciální. Ice and go. Takovou jako kuličky. A Lea vybrala, že chce jahodu. Proč mě takhle dělší? Protože chci. Ale to takový hodně krémový. Jo. Nám vyzkoušej. To je jogurt, čau. Hele, já chci taky, ale nekrať mi to. Já jsem si dala jogurt. Já chci taky. To je moje snídaně ve 3 hodiny odpoledne. Gratuluju. No hele, byli jsme teďka v Luna Parku, tak kam půjdeme teďka? Já bych šla do Eagle Parku. No tak jdeme, Eagle Park není. Cesta do vesmírného tunelu a těs. Let's go. Tak to jme. Počkej, já nabohrám, hele. Zůstaň tady, dej mi 10 sekund pauzu a pak schválně, jestli mě dokážeš najít. Dobře. Tady tak. Už je i rozbitý sklo. My tě vidíme už asi 100krát. Jo? Dávám ti ještě chvilku pauzu, pak jdu. Jo. Já jsem viděl, kudy šla. Takže teďka rychle doženem. Ha, a jdem na ní. Ale tady v těch budištích vždycky koukejte na zem. A kde vidíte tady ty mezírky? Vidíte? Takhle? Tak tady vždycky jděte. Já tě taky vidím.
Hele. Já jsem ztracený. Jdeme. Nejdeme. Hele. Já jsem se ztratil. A už tě slyším. Mám tě. Tome. Počkej, tady je úplně tma. Tady je to nějaký. Teď jsme úplně ve tmě. Oh, víš, co to je? Co? Koukej na moji zmrzlinu. To je výcvik Jedi a já jsem se sebou nevzala svůj světelný meč, ale tak počkej. Budu se stírat, že ho mám. Hele, ale to opravdu. To jsou pavučiny! Usmíj se na mě. Hele. Pustý. Mě svíčí lampy. Podívejte se, diváci, podívejte se, vypadáš úplně strašně. Ježiš, já se tě úplně bojím. Počkej, ty to jako nevidíš, ale na té kameře je to úplně strašně úplně bílý. A mě svítí můj vak. Hele, a mě svítí můj náramek. Tak to je hustý. Podívejte na to. To je mazec. Jdeme dál. Tome. A diváci, vy mě nevidíte. Je tady úplná tma, je to úplně černý. Teď jsme v galaxii. Ježišmar, mě se úplně motá hlava. No, ty jsi nějaká hubená. Počkej, ty jsi nějaká úplně. Vidím tvoji levou nohu jako úplnou kostičku. Ježišmáne. Ne, já mám úplně malou hlavičku. Skoro. A jdeme. Právě si nacházíme v bublinové sekci. Je tady milion bublin. A Lea právě jde překonat liberecký rekord v největší bublině. Leo, ujmej se svého náčiní. Jo, já sama, já myslím, že ty. Ne, ty sama. Já jsem tady viděl za náma, že je velká požární tyč, jak jezdí vždycky hasiči, takže jdeme. Hasička Lea se hlásí do služby. Yes. Jdu zachránit všechny koťátka na stromech. O, pozor. Ale víš, že teďka jdeš ze zhora dolů. To nevadí. Tady mám totiž jedno koťátko, tady mám druhý koťátko. Tak pojď. Ale musíš jít dolů. Pojď. No pojď. Pojď. Ty jsi horší než ty koťata. Ty jsi byl rychlejší než já. Protože jsem neměl nalemenou ty koťátka, ale kdybych je měl, jsem stejně rychle jako ty. Meditace. Dobře, můžeme. To jsem ještě neviděl. A co mám dělat? Prosím tě, zmáčkni si tady start. No. A tady je taková mezera, vidíš jí? A ono ti to změří, kolik průměrnou rychlostí za hodinu si běžela v té mezeře. Musíš běžet co nejrychlejš. Dobře. To je docela dobrý. Yes. Jestli tady někdo budete, tak nám dolů napište, kolik jste měli vy. 165 centiáků. Oh yes! Hezky. No, tak to tak měří, no. Měří to vaše rozpětí rukou, je vaše výška. Jdeme do Titaniku, Tome. Cože? Jestli jdeme do Titaniku. Do Titaniku? Yes. Jdeme do Titaniku. Okej. Okay.
let's go! Wow! Když to bylo nahlý, tak takhle na něj vlastně po té vody. Jo. Co by mě zajímalo? Co? Jestli se tady dá dělat gymnastics. Tak se ukáž. Dělám stojku, jo? No moc si to nejde. Zvoněj! Tak co, jaký to je pocit? Pustej! Tohle bych potřebovala doma. Tak můžeš, zvedneme barák. My se posouváme dále do footballu. A tady je jenom takhle tunel. Ne, tady je víc tunelů. Pav! Nazdár! Našla jsem vás. Tak co? Vidím nějaký děti. Kam to vede? Přímo na konec naší běžící dráhy. Takže tohle to bude všechno z dnešního videa. Mějte se, jak krásný fanfárově. Uvidíme se u dalšího. Jo, fanfára, počkej. Dneska mám dobrou. Co? Proč jsi dělala kohouta? Dělá tvojí fanfára, ne kohoutárna. Pořádně fanfáru, zadej. Můžu... Kde by si měl dneska zafanfárovat? Konec dnešního videjka, mě se krásně fanfárové, já jsem dole v dole, tohle byl Tom, tamhle je Lea a vítám vás u... Nevítáš. Já se s váma loučím totiž. Tak... Čau.